Zřejmě vás nového hra, tentokrát je pátý díl ze Stone Technology Ultimate. Za kamerou jsem zase něco málo udělal, takže vám za chvilku ukážu co. Každopádně v první řadě bych vám chtěl poděkovat za úspěch minulý epizody, protože za nějaký tři nebo 4 dny, nebo jak je to dlouho od se tam nechali skoro 90 lajků, za což vám obrovsky moc děkuju. A budu se opakovat, pokud se vám tohle video bude tak líbit, tak na něm určitě hoďte like, protože mě to motivuje v tom pokračovat. A ještě než začneme, tak bych chtěl obrovsky moc poděkovat Ondřeji Hrubému za 10 euro, co mi poslal super díky pod minulý video. Obrovsky moc si toho vážím, díky moc. No a my se do toho asi pomalu pustíme. Takže jak jste si asi mohli všimnout, trošku jsem si tady zase rozšířil baseku tady dozadu, myslím, že ale o 10 bloků jsem to zase posunul dozadu. Postavil jsem si tady tady farmičku takovou maličkou, jak jsem říkal na konci minulý epizody, vím, že jsem teda říkal, že to udělám na video, ale zrovna farmu asi na video dělat nemusím, takže jsem si tady udělal takovou malou farmičku navít, kterou teda budem potřebovat potom na získávání slimeballů. Ještě mi tady nic nevyrostlo, protože jsem to udělal teda před chviličkou. A ještě předtím jsem si přesivtil zase X desítek staků toho e, gravelu tady přes ironový e, meše, takže tady máme poměrně dost ironu do začátku. Siftil jsem i nějaký dust přes e, diamantový meš, e, abych získal tady nějaký redstone, protože ho dneska budeme potřebovat. E, podle názvu epizody už jste si asi mohli domyslet, o čem bych dneska chtěl dělat. Doufám, že to teda dotáhnu, e, to se ještě uvidí. Každopádně chtěl bych e, zapracovat na Crashing wheels z create modu. Každopádně předtím máme ještě hromadu věcí, které musíme prvně udělat, aby jsme se k tomu vůbec dostali a hlavní věcí, který bu, kterou budeme potřebovat, nebo respektive víc toho budeme potřebovat, tak je crafter z create modu. Když si ho tady najdem, mechanical crafter, já se dám do oblíbených. Uh, tak tohle to budeme potřebovat vyrobit, jestli se nepletu 21krát, jestli si to pamatuju dobře, myslím, že to bylo, že to bylo 3 x 3 a pak ještě 3 po stranách. Já se dá radši podívám, protože si teďka nejsem sám jistý, ale myslím si, myslím si, že bych si to snad mohl pamatovat dobře. Počkej, crushing wheels. Uh, tady, mu crushing wheel. Jo, 3 x 3 uprostřed a 3 po stranách, takže to by mělo být 21, ono tady je napsaný idiocem. Dobrý, takže tohle bych jsme si dneska mohli vyrobit, nebo doufám, že si to vyrobíme. Každopádně na to potřebujeme ještě jednu věc, protože budeme potřebovat tady ty brass casingy. Na to budeme potřebovat brass ingot a ten se vyrábí tady v mixéru pomocí uh, tady blaze pod tím, který my samozřejmě ještě nemáme. Já jsem si myslel, že přístup k Blazeům budeme mít až po tom, co se dostaneme do Nedru, ale já jsem zapomněl úplně na to, že jsou tady vlastně tady tyhle ty panenky, nevím z kterého modu, Ex Nihilo, Sequencha. Takže tu si ta musíme taky vyrobit, abych ji pak hodil, myslím, že do barelu s kde mi to vlastně spawne Blaze a toho já chytnu potom tady do prázdný, do prázdný, do prázdního blazeburneru tady, jasně. Takže ten si budeme muset vyrobit a prioritně, pak zapracujeme na ty panence a pak bychom se teoreticky mohli posunout už k těm crafterům, tam bychom měli mít už snad všechno, nejsem si ta 100% jistý, ale myslím si, že jo. Takže vezmeme si tady čtyři, nebo já si ho rovnou vyrobím trochu víc, těch iron plateů stejně určitě budeme potřebovat potom taky, uh, takže si jich tady dáme vyrobit třeba 16, to by mohlo prozatím stačit, halo? proč to nevyhodilo? No, už dobrý. Tak, Iron Plate je hotový, takže si je tady vezmem. Půjdeme si vyrobit teda tu klec a, a pak zapracujeme na tom Blazovi. Takže tady máme teda Empty Blaze Burner. Nevím, jestli tady na to je taky někde nějaký quest, možná v Create tady. E, myslím si, že u toho mixeru přímo, že to bylo. jeho Mechanical Mixer, tady máme Blaze Burner, takže to bych si tím splnil i tady ten quest a ono to tady pak pokračuje až přímo k těm Crashing Wheelům, takže e, krásně si posplním i nějaký questy postupem cesty. Dobrý, takže to bychom teda měli. E, takže teď si musíme vyrobit vět teda tu clay tady tu základní porcelán porcelán dol teda. Na to budeme potřebovat teda očividně ten Envil. Uh, je tady trochu poupra poupravený recept oproti tomu, co já jsem zvyklý, ale to mi až tolik nevadí. Uh, kam jsme za všechny ten Iron? Jo, mám Ečko napsaný. <laughs> Zaději vším, nevím, proč jsem tam měl Ečko, ale OK. Takže takhle tři, tři Iron bloky budu potřebovat a tady pět, pět Ironů nebo čtyři Irony pod to tak. Máme Envilku, takže tu si hodíme třeba tady. Budeme teda potřebovat nějaký Emerald, což si nejsem jistý, jestli nějaký Emeraldy vůbec máme, ale když tak si můžeme asi přesyftit uh, nějaký nějaký gravel přes diamantovou mešku, ne, tak by měly teoreticky padat emeraldy, já se tady radši teda podívám, ale myslím, že to padá až přes diamantovou, e, jo, ale v normální, v heavy sivce to padá až, ne, padá to i v diamantový, sice tam máme teda jenom maličkou šanci, ale bohužel to bude muset podstoupit, mně to bude stačit jenom jednou, takže budu potřebovat asi jenom jeden emerald, počkej, já se tady podívám ještě, e, počkej, to je nějaký overcharge, emerald, ten já nechci, tady ten lekci. E, když se podíváme na Envil, tady, jo, budeme potřebovat jenom jeden a pět porcelán e, takže si vezmeme nějaký gravel, máme tady ještě nějaký, nebo jsem všechno takže že jsem asi všechno sdělal. Takže nebereme nějaký cobblestone, udělám si gravel a budeme chvilku siftit. Tak plus takový by snad mohlo stačit na to, abych získal aspoň jeden emerald, takže já si to tady v rychlosti přesiftím a budu doufat, že mi nějaký padne. No. Máme tam jenom 0,8% šance krát 7, teda, ale i tak to není moc velká šance. Tak poslední gravel v hotbaru nic nemám, takže se podíváme na inventáře. Fakt jenom jeden, jo. <laughs> jeden emerald plus taku, plus taku gravelu, no tak to budu muset přesiftit teda fakt hodně, abych dostal 9 potom na ten. Uh, na ten blok emeraldu, co budu potřebovat na nový mesh. No a pak už emeraldu budou teda v lepším počtu padat, co jsem se koukal, tak pak je tam těch 0,8 plus ještě 1,6 navíc přes uh, Emeraldovou sívku, takže to by to asi chtělo, pak přes Nedrightovou teda ještě dalších 2,4% navíc, ale Nedright to ještě počká, to ještě počká, <laughs> to máme ještě daleko. Každopádně, máme ten jeden Emerald, máme ještě nějaký Porcelan Clay, nebo jsem o všechno vzdělal, vypadá to, že jsem o všechno vzdělal a máme normální Clay, máme aspoň normální Clay a Bounillu bych měl mít taky dost, takže si vyrobíme 5 Porcelan Clay, tak a Fenvilu si tady vyrobíme teda třikrát porcelán Dolku paráda, to bychom měli, takže tím jsme si tady dokonce i splnili quest, yes, dobrý, dál uh, už třeba nepokračuje, ale my budeme z toho potřebovat vyrobit blazing doll, jestli si pamatuju správně, blazing doll, jo, na to budeme potřebovat teda jeden redstone, čtyři blaze powdery, dva glowstone dusty a jeden nether wart. myslím si, že bych měl mít všechno, yes, takže tady máme krásně blazing dollku a tu teda, když hodíme do barelu slávou, teda jo, do barelu slávou, tak by mi to mělo spawnout právě blaze, takže já si tady nachystám do ruky blaze burner, uh, a vezmeme si teda bucket, jo, ten já u sebe mám, takže takhle a budu potřebovat teda nějaký barel ještě, bude stačit ten, bude stačit uh, dřevěnej, dřevěný, ten by měl chvilku uníst lávu, ne? Vím, že začne potom hořet, ale myslím si, že chviličku by ho asi uníst moh, ne? Nebo ne? Dobrý, takže si vyrobíme stoneovej, tam ten tam radši nechám, nepatřebuji si tady rozlejt vodu. Tak, takže tady máme stone barrel, no a hodíme si ho radši tady někde dozadu, kde by se mi to náhodou nepodařilo uh, ho chytnout hnedka, takže takhle, láva a hodíme teda do toho tu blazing dolku, jo a vidíme nahoře už je nějaký, uh, nějaký procent ta v progresu, takže by to za chviličku mělo spawnout toho blaze teda. Tak ho se pokusíme co nejrychleji odchytnout. Bum, yes, super, máme blaze burner. My jsme se teda splnili i tady ten quest v tom create modu nebo create sekci. Jo, do dokončili jsme si tady quest. Jo, a teď už to právě chce ty casingy, potom už mechanical crafter a podobně. Dobrý, takže to hodíme tady pod mixer. A jestli si pamatuju dobře, tak do toho blazeburneru se taky musí dávat láva na to, aby vlastně začal hořet. Ale prvně si nachystáme teda věci, které budeme potřebovat na ten bráz. A mám takový pocit, že to byl jenom nikl a kopra, ale jestli si stoprocentně nejsem. Počkej, crafter mám tady najít, tak to můžu najít přesto. Uh, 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 tady mixing. Jo, tak zinek, ne nikl, zinek a kopr. Dobře, takže nějaký kopr tady máme, takže to problém není, vyrobíme toho rovnou trochu víc. A potřebuju tady nějaký zinek, mám nějaký přepálený, mám tady nugetky, ale vypadá to, že zinek samotný, jo, mám tady, dobrý, takže takhle vezmu taky půl staku. Uh, tohle to zatím počká, to se třeba bude moc už potom předablovat v těch crashing chvílech, jestli se k tomu dostanu. Tak, budu potřebovat teda ještě jeden bucket lávy, takže tady pokradu, hodím to do toho, Já začalo to hořet, super, takže když tam hodíme copper a zinek, zinek říkám, tak by to mělo pomalu začít vyrábět teda brás, yes, takže z tohohle by měl být teda stack brásu, nevím jak dlouho tohle vydrží 100 1000 uh, vteřin, dobře, to to vydrží docela dlouho, ale my to asi na nic jiného teďka už nevyužijeme, kromě toho brásu, takže je to jenom láva bucket, no, takže se asi svět nezboří. Tak, paráda, to bychom měli hotový brassingot paráda. Dobrý, takže si vezmeme nějaký logy a vyrobíme si, vyrobíme si teda ty brass uh, casingy, takže budu jich potřebovat teda sedm, vyrobíme si jich osm, jeden navíc, proč ne, uh, takže takhle osm teda a máme u sebe sekirku, máme, ale tam je asi rupné, akorát mi to stačilo, paráda, tak a z toho brassu teda vyrobíme tady nějaký brass casingy, paráda, to bychom měli, takže to vykopem a můžeme začít pracovat teda na dalších uh, těch komponentech toho crafteru, by tak můžeme hodit do systému, to už teďka nebudeme potřebovat a podíváme se, co tam Dál. Takže nějaký crafting table, takže těch teda taky budu potřebovat sedm. Takže si vyrobíme sedm crafting tablů. Nevyrobíme, protože mi došly plenky. Takže tady vyrobíme pár stacků plenku. Tak, dovyrobíme si teda zbylí ty dva crafting tabley. Tak, to bychom měli. To se do systému, ať to máme pěkně všechno u sebe. A teď budeme potřebovat tady ty elektron týbky, Takže na to budeme potřebovat nějaký iron platy, takže je dobrý, že jsem si jich vyrobil předtím víc. A, a polished rose quartz. A na to jsem právě farmil ten uh, redstone. na to budeme potřebovat tady nějaký rose quartz a sandpaper. Sandpaper by snad neměl být problém, jenom teď si tak uvědomu, že nevím, jak se získává papír. Um, my bychom měli mít teoreticky vlastně asi sugar cane seedy, takže uh, přesto teoreticky máme nějaký písek, nemáme žádný písek. Like, um... Máme nějaký gravel, máme tady 6 gravelů, to bude bohatě stačit. Rozbíjeme si teda gravel na sand, tak a položíme si semka někam teda nějaký sugarky, Jestli tady na ně mám sídy, mám tady na něj sídy, takže dobrý. A budu tady potřebovat vodu, takže já to asi položím tady rovnou okolo toho, okolo naší, uh, našeho zdroje na vodu, to bude asi nejlepší. Takže takhle, vidíme tady nějaký sugar cane. Uh, teoreticky tři si můžu rovnou zničit, ať na to nemusím čekat, tak když tolik sídu mám, tak to nemusím vůbec řešit. Tak, to bychom teda měli papír zajištěný. Takže takhle, super. K tomu dáme PC a máme teda sandpaper a teď budu potřebovat teda vyrobit um, ten rose quartz, nebo jak se to jmenovalo, jo, yes, rose quartz, takže to budu třeba sedm, nevím, jestli mám dost quartzu ale vypadá to, že jo, paráda, takže hodíme si sandpaper do Handy a všechno si to tady pěkně vyleštíme, uh, respektive ošmirglujem, aby jsme dostali teda ten polish rose quartz a pak už bychom teda měli mít asi všechno uh, na výrobu těch elektrontubek a potom i na výrobu těch um, crafterů, takže vyrobíme si tady ty elektrontubky, um, já počkám ty plety u sebe, já jsem chtěl říct že jsem si jich vyráběl víc. Takže takhle 7, paráda. A vyrobíme si teda nějaký craftery tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Dobrý, to už jsme měli 21, 21, mechanical crafterů. A k tomu to po nás chtělo ještě něco. Jo, slot cover. Jo, a ty se vyrábí jenom tady z brás Getek, takže to si klidně můžu vyrobit taky. E, ono se to bude docela hodit, aspoň pak nebudu, muset po každý upravovat e, celý ten crafter. Takže tady 6 těch budu potřebovat. Paráda. Takže to bychom měli. Kvestík další splněný. A teď už to po nás chce jenom ty crashing wheely. No, takže my tady si někde zapojíme, teda ten crafter, já ho nebudu pod, uh, používat až tak často, takže přemýšlím nad tím, že ho hodím prostě tady dozadu a napojím ho tady úplně na ten nejnižší převod, protože ten žere docela dost stress unitů, takže poměrně nereálního nebo spíš nerozumného zapojovat uh, do toho nejrychlejšího. Takže ho zapojíme pěkně tady hnedka u toho nejpomalejšího. A jelikož nebudu tolik používat, tak mi ani nebude vadit, že bude skovaný tady vzadu. Uh, takže takhle. A postavíme si semka teda ten crafter. Takže takhle. Doufám, že se všechno položí správně. Ještě bych si chtěl teda než začneme s tímhle, protože se nám to bude hodit, um, tak bych si chtěl vyrobit ten wrench um, a ty braille, nebo goggles myslím, no, takže by to měly být braille. Jo, tady tenhle quest bych si chtěl splnit. Takže tady budu potřebovat wrench a tady budu potřebovat teda uh, brailičky. Budu potřebovat 3 tři, tři a jeden. jo, takže 4 čtyři, čtyři goldy. Máme nějaký goldy? Jsem nějaký přepaloval gold, vypadá to, že jo, takže paráda. Takže čtyři tady budu potřebovat předělat teda na plety a budu doufat, že zbytek už mám, uh, ale vypadalo co jsem se koukal, tak asi jo. Kromě mě asi možná skla, tento možná nemám na ty, na ty brýličky, ale to se uvidí. Takže podíváme se, a i z toho sklo máme super. Takže tady máme brýličky, ty se budou hodit, protože nám budou ukazovat, kolik ty mašiny žerou těch stress unitů, takže to se bude docela hodit a kolik máme vlastně ještě v rezervě. Takže tohle nám žere třeba tisícovku, tohle dva. A myslím si, že každý kolo by teda mělo generovat 256. Mám jich tady teda 16, což je dohromady nějakých 4000, si počítám správně, takže máme tisícovku volnou ještě teoreticky. Takže že budu doufat, že to bude stačit. No, takže teď to tady, tady napojíme tím způsobem, že si tady dáme ještě teda čestku, do které se nám potom ty vykraftěné věci budou přesouvat. Takže si nějakou čestku tady vezmeme ze skladu, pokud možno. Takže tady máme malou čestku, to bude bohatě stačit a to je asi všechno, co teďka potřebujeme. Potom samozřejmě ještě nějaký ty materiály, které do toho craftru budeme dávat na výrobu toho samotného uh, Crashing wheelu, ale to teďka může chvilku počkat. Tak, ty šipky musíme namířit všechny, aby směřovaly. Nemusí to být nejkračší cestou, ale vždycky se to musí dostat do té čest, čest, Takže to tady prostě nějak takhle napojíme, aby to všechno se dostalo do, do jednoho vlastního crafteru a potom i do čestky. Takže to by takhle mělo teda fungovat, to by mělo být. A teď to stačí teda už jenom zapojit, takže já se podívám do systému, jestli mám ještě nějaký ozubený kolečka, ale vypadá to, že bych tam asi nějaký měl mít. Tady máme jedno, uh, jedno malý, tady máme druhý malý, čtyři velký, to mi asi úplně stačit nebude, takže aspoň nějaký ty malý navíc bych si vyrobil. Tak šest bych mělo snad stačit a nějaký šafty si k sobě vezmu, kdybych to potřeboval prodloužit něco. No, takže to bychom měli. A teď to stačí už teda jenom nějak, nějak zpraskat dohromady, aby to fungovalo. Tak, jak to tam má napojení nahoru? Dobrý, takže můžu to tady ukopnout. Tam to asi ukopnout nemůžu, takže já to budu muset navíc semka dolů. Takže to uděláme. Jak to uděláme, aby bylo dobře? Hm? A, tak už to nestíhá. Kolik to žere? 32, 32, každý máme jich 21. Hm, však to by mělo stíhat. Jo, počkej, my tady máme ještě ten fén. Ten taky něco žere. Ten žere 500. Počkej, tak tady něco odpojíme. Já si myslím, že ten, ten fén by měl bohatě stačit, když odpojím, tak by to mělo všechno už běžet. Jo, a vypadá to, že běží. Super. Takže to pak nesmím hlavně zapomenout zapojit, abych si tady pak nehodil temy a, a nečekal tady na ně akorát, až se despawnou, místo aby se přepálili. No, takže teď už si můžeme teda připravit všechny věci, co budeme potřebovat na ty crashing wheel. Na ten crashing wheel, nebo crashing wheel, to, to už je jedno. A kde pak je máme? Tady. Takže budu potřebovat nějakých. Tady máme pět věcí uprostřed, takže 16 andesit alojů, 4 plenky a jeden nějaký cobblestone nebo stone. Asi radši vezmu oboje, protože nevím, co tam bylo. Uh, nebo možná andesit ty si tam nebyl. Ono je to asi úplně jedno. Tak, čtyři plenky budu potřebovat, takže raz, dva, tři, no tak, za tři, čtyři. Tak, to bychom měli. A máme nějaký andezit aloe, máme jich tady docela dost, takže 16 budeme potřebovat. Tak, a krát teda budu muset asi rozšířit trošku farmu na SUčka, protože jelikož už nestíhal ani ten crafter, tak pochybuju, že budou stíhat ty crushing wheely. No, takže to tady teda <coughs> takhle naházíme dohromady, tak jak to bylo v receptu, takže takhle dokola teda andezit aloe, tady doprostřed plenky a úplně doprostřed teda cobblestone a yes a už se to vyrábí. Paráda. Když se tady stoupneme kam veš, tak na to líp vidíme. Takže ono se to takhle všechno. <coughs> pardon, krásně spojí do jednoho craftru vlastně, který by měl být tenhle a poslední. A pokud jsem dal všechno správně, což bych měl, jinak myslím, že ani ta animace by se ani nespustila, tak by se měly vyrobit právě ty crashing wheels a automaticky hodit do té čestky. A nebo ne? A nevím, co jsem teda podíval teďka. A teď to míří do té čestky. Hmm. No, ještě teda zkusím místo toho cobblestonu tam dát stone, jestli to nechce spíš stone. ale měl za to, že se ta animace ani nespustí, když ten recept je nesprávný. No, třeba třeba, se pletu. Takže tady dáme teda stone a tady dáme teda plenky a budeme teď doufat, že to bude fungovat. No, tak co, budeš fungovat nebo ne? Nebo zase vyhodíš, vyhodíš error. Jo, a chtěla to teda stone. Paráda, takže už máme crashing feely tady v česce. Paráda. Takže to bychom měli, questík taky hotový. Podíváme se teda, kolik to žere, ale je tam 8, x RPM, že to je jako na minimum 8, že je potřeba. Tak jo, takhle to vlastně nežere nic, když to není k ničemu připojený, logicky, že jo. No, takže já asi rozšířím teda farmu, farmu na SUčka, protože tohle to neutáhne teda asi určitě. Hmm, mám rozšiřovat ještě ty uh, wheely, anebo už se podíváme na nějaký jiný zdroj. Máme tady elektrický motor, ten vím, že je jako docela dobrý, jenom si nejsem jistý, uh, kolik potřebuje teda RF na to, aby fungoval. Já vím, že je to podle otáček samozřejmě, ale no mi to tady asi neřekne. Neřekne, no máme tady nějaký generátor, který jako můžeme vyrobit hned, uh, na který nepotřebujeme nic extra, když tady podíváme power energy, solar panel, nevím k čemu je solar panel, když jsem v podzemí, no ale dobře. Hmm, co bychom si tady mohli vyrobit? Tady máme nějaký stone generator. Your first generator is RF using stone. OK. Alternator, to je opak toho, opak uh, toho electric motoru. Hmm, hmm, hmm. Asi na to zatím prodím a prostě rozšířím farmu na ty water wheely. to teď pro mě asi nejjednodušší. No, takže tady máme další 16, takže to tam půjdu hodit a měli bychom teda snad mít dost SUček na to, aby jsme utáhli ty crashing wheels aspoň nějakou rozumnou rychlostí. No, to máme teda další 16 zapojených, doufám, že dobře. Vypadá to, že všude to generuje 256, takže jsme si právě rozšířili výrobu dvojnásobně, Takže teď bychom teoreticky měli generovat 8000 su plus minus, nevím, jestli jsem to předtím spočítal dobře, ale budu doufat, že jo. Uh, takže budu doufat, že mi to teďka ka ty crashing Wheels utáhne, ale to se všechno uvidí. Každopádně, teďka budu muset teda zpátky zapojit, nebo no, vlastně musím, uh, ale měl bych, než na to zase zapomenu, uh, tak musíme zapojit uh, ten fan, uh, plus samozřejmě to musíme navíc ještě k těm samotným crashing Wheels. Takže na to budeme potřebovat i nějaký gearbox, protože mám takový pocit, no když uvidíme, jak to vyjde, třeba to zrovna vyjde je dobře, já nebudu to muset vůbec řešit. Uh, tak radši si tady vyrobím i víc koleček, protože ty se hodí vždycky, že takhle 10, to by snad mělo bohatě stačit. A stejně si asi nějaký ten gearbox vyrobím. Uh, mám ještě nějaký casingy, mám tady jich 12, takže to by mělo bohatě stačit. Tak vyrobíme si zatím jeden, uvidíme, uvidíme, jestli to bude stačit, budu doufat, že jo. No a hodíme si je asi semka rovnou, že takhle a takhle. Hmm, to by mělo být asi správně, snad budu doufat. Tak, uh, akorát teda, jo, tady to obkopu takhle dozadu, to by mělo stačit. Tak, vykopem si tady trošku místa zatím, ať se tady můžeme hejbat a rovnou to teda zapojíme. Takže vyvedeme to tak, takhle na šafty prvně. Tak a tady to asi spojíme. No to by to fakt bylo lepší na ten gearbox, no napojit. Zkusíme to napojit na tu nejvyšší rychlost, říkám. Fakt pochybuju o tom, že to bude stíhat, ale zázraky se stávají, takže třeba třeba se to povede. Jenom to teda budu muset navíc ochlub dál, abych tady nenapojil, abych tady nevylil tu lávu. Jo, takže tady budeme muset dát první gearbox. A tady teda můžu hodit zase ten šaft, ať se to tady spojí. Tak tady budeme muset hodit ta první gearbox, který navedeme takhle sem. Tady budeme potřebovat druhý a teoreticky třetí, ale bez toho se obejdeme, to už napojíme jenom na ty, na ty kokvíly, ať zbytečně neplítváme. Tady takhle dobrým, nebo ještě pro nás poměrně drahým, tím uh, tým. Uh, komponentem, takže vyrobíme se tady nějaký další kolečka, tak ještě jedno a těch máme pěkně sudý počet. No a zkusíme to tady napojit na tu nejvyšší rychlost a uvidíme, co se stane, že jo? Přinejmenším to prostě šprajcne. Takže tady dáme jeden gearbox a já jsem ty šafty nechal v tom, já jsem idiot. No, šafty máme v inventáři, takže to zkusíme napojit. Vypadá to, že se to dokonce točí i na správnou stranu. Jo, akorát tady teda budu muset dát gear, bum a bum. Oh, ono to fakt běží. Akorát tady fakt nepoznáme, jestli se to točí na správnou stranu. No, nezjistíme to asi jinak, než že tam zkusíme něco hodit. Jo, točí se to špatně. Ono se to točí oboje na stejnou stranu, vlastně, že jo. Uh, kam se točíš ty? A to nepoznám při takové rychlosti, ty. Jo. ale tohle to se točí asi takhle, bych řekl. Ale těžko říct takhle z hlavy. Takže já budu potřebovat ještě gearbox na to, abych ještě otočil, otočil ten kroutící moment, uh, takže vyrobíme teda ještě jeden a zkusíme to tam nějak splácat, aby to fungovalo. Takže takhle máme ještě jeden gearbox. Uh, jak já to tady mám udělat, jo, aby to, aby to běželo dobře. No, tak zkusíme dát gearbox takhle a budu potřebovat teda ještě jeden. Fucking hell, to mi teda moc nevyšlo, no, tak jak jsem si představoval, no, tak to bude mít aspoň rovnou zapojený pořádně přes gearboxy. Takže se tady vyrobíme ještě pár tady kokvílů uh, a vyrobíme si teda ještě jeden, doufejme, už poslední gearbox a že to bude fungovat tak, jak chci, aby to fungovalo. Že takhle, jo, paráda, crashing it, dostali jsme achievement, takže by to asi mělo fungovat. Tak, vezmu si nějaký a zaděláme to tady vzadu, ať to nejde vidět. Ta díra už klivá tady, takže takhle. A ještě, ještě uprostřed tam máme mezeru. Já jsem jsem to chtěl absolutně rád hro. To tam nemůžu položit, nebo co máš za problém? No to je jedno, tak tam bude mezera, i když tam mi budou padat věci, to je na hovno. Počkej, tak to... Takhle proběhneme, doufám, že mě to nechytne. Dobrý. Tak, paráda, takže takhle by to mělo být. Super, takže kolik to žere? 2000 každá. Takže to jsme těch 16 waterwheelů tam dali vyloženě jenom kvůli těm dvou kolám. Ale zase běží na maximální rychlost, takže paráda. No, takže zkusíme tam hodit nějaký orečko tady nějaký orpísy, třeba tady ro silver, ten by tam měl teo teoreticky taky dát, ne? Podíváme se, bo ten tam zrovna nejde, jo, jde. Ne. Jo, a máme teda 75% šanci na to, že dropne ještě sekundární drop. A tohle to teda pak můžeme ještě protáhnout vodou a vím, že nějaký materiály mají i uh, vlastně sekundární drop při tom čištění. Když se podíváme, myslím, že iron, z Ironu se dostává redstone a vím, že to tak bylo ve stone bloku, nevím, jestli je to i tady, ale právě proto se dívám. Uh, uh, počkej, já jsem nechtěl účku chci takhle a podíváme se tady na orečko, klasický, klasický orečko tady. že to se dá teda rozdrtit do crushed ore a to, když se vyčiští, jo, tak máme ještě 75%, jo, tak to je taky dobrý. Uh, šanci na, na, drop toho redstoneu, takže to taky budeme určitě využívat. Místo té lávy tam akorát vodu a je to vlastně vyřešený. Dobrý, takže tam prdeme tady redstone a to je redstone, silver. A máme ho teda 45, takže máme 75% šanci na to, že to nic neudělá. <laughs> Dobře, proč to nic nedělá? Teď by to mělo jít pře překrašovat. Nebo se mi to fakt točí na špatnou stranu? Já to fakt nepoznám, ty jak se to točí rychle. A nechce se mi to tam přepojovat na druhou stranu. Se možná jedno točí na fakt na druhou stranu, nebo ho mám blbě položený minimálně. Hmm. Já ho zkusím položit jakoby na druhou stranu, takhle, jestli to nebude fungovat. Vypadá to, že se to točí furt stejně. Tam zkusím udělat jenom jedno. Fakt to nic nedělá. Ono hmm. se to točí fakt naopak. Teď, když se koukám, tohle se točí takhle a tohle se točí takhle a to potřebuji celý otočit. Je! Yeah! Ježíš Maria, budu potřebovat ještě jeden gearbox. To mi neříkej. To mi neříkej ani ze randy. A zajímavé je, že mi to dalo ten achievement, když se to točí na druhou stranu. No a co už, tak tam hodíme teda ještě jeden Gearbox. 100% si jistý, že by to šlo vyřešit i líp, ale teď se mi na, nad tím jak jako nechce přemýšlet, takže tam prostě hodím Gearbox a ten mi vlastně automaticky, nebo <coughs> měl by otočit ten kroutící moment na druhou stranu. Takže ho hodím tady jako takový mezi kus, sakra tam byl ještě blok takhle. No a teď by to teda mělo už se točit na správnou stranu. A vypadá to, že asi jo, takže tam zkusíme hodit znovu, no, bych se musel se ještě trefit. No, konečně super, takže už to funguje. Tak a dostali jsme, dostali jsme jenom jeden. Dobrý, takže tam hodíme takhle celý stack a ono mi by to teoreticky mělo vyhodit až potom, co to předělá celý ten stack, nebo ne celý stack. No, to bylo, wow, ok, tak to je hodně rychlý. My jsme 45, máme stack až čtvrt, takže no, a to docela dost, no. Tak a ještě k tomu XP nějaký navíc, tak a tohle to teda můžeme hodit sem rovnou na přepálení, Jakož ze Silveru žádný uh, sekundární drop není, tak to nemá cenu vůbec řešit. Takže na ten uh, Iron to určitě využiju. Ještě se podívám, myslím, že Gold. Uh, gold měl ještě sekundární drop. Nejsem si to jistý, ale jestli si pamatuju dobře, tak by myslím měl mít. A, počkej, dáme si v inventáře. Účko, účko, a účko. Podíváme se. Jo, tam je quartz, jo, tak ten určitě taky budu uh, předělávat na dvakrát. A plus ho samozřejmě nemusím potom vypalovat, protože z toho padají padaj takhle nugetky a ty pak předělám rovnou na... Na ingoty, že jo, nemusím to ani přepalovat znovu, ja, takže tam není v podstatě žádný krok navíc, jenom to kraftění, no a to se nedá ani moc počítat. Dobrý, takže silver už tady máme předělaný. No, ještě bychom si mohli vyzvednout teda odměny, když už jsme toho tolik udělali. Tak, kolik jsme dostali? 6. 6 různých questů jsme očividně splnili. No, a co nám tady ještě zbývá, co bychom ještě mohli splnit v tom create modu? No, tady bychom si teoreticky mohli udělat ten speedometer a stresometer. Ten by se mohl hodit, protože myslím, ten stresometr, e, že by měl právě ukazovat, kolik zbylých e, stres unitek v celém tom oběhu ještě máme, takže to by byla hodně užitečná, to by byla hodně užitečná věc mít. Takže tady vyrobíme teda speedometer, ten je poměrně zbytečný, protože to nám ukazuje vlastně hodinky, eh, hodinky, eh, no, brýličky, kolik to má otáček, takže to je docela k ničemu. Každopádně ten stresometr, jak jsem říkal, se bude hodit, protože mi bude ukazovat celkovou spotřebu vlastně toho, toho eh, našeho systému. Jo, máme zbylej, teda už jenom 500 stress unitů, no, takže to už mi ani na ten kraft nestačí, tam bylo nějakých 600 něco, Se si pamatuju správně. Takže máme, máme 93% zabraných. No to tady máme půl takovou waterwheelů a to už jako asi dál rozšiřovat nebudu. To už bude asi fakt lepší potom přejít na ty, na ty elektrický generátory, na ty elektrický motory, Tak teda, který máme. Teda tady, ten bychom si už jako vyrobit mohli. Tam jde jenom o to, že nemáme, jak vyrábět tu energii, kterou na to potřebujeme, že jo? Podíváme se na ten stone generátor, to je jenom Advancement. Tak se podíváme takhle teda. Stone gene, generátor. Kolik by tak generoval? Se to tady vůbec bude psát. Jo, Vyloženě ze stone generuje 12 Fček za 20. Tíku, aha, tak to ne ne generuje jako ani jedno RF zatik, jo. To generuje půl RF zatik skoro. No, tak jestli jo, tak je to fakt k ničemu. Každopádně vyrobit to stejně musíme. Já na to budu potřebovat dokonce i takhle. Tohle Stone Ingot, to je co zas. No, to je vyloženě potřeba jenom na tohle, jo. Ježíš, a pak ještě tady na nějaký ultimating, ingot. Dobře, na to se radši koukat nebudu, nebo mi bude ještě špatně. <laughs> Dobrý, takže to bychom si teoreticky mohli vyrobit taky. Smithing table, ten pro mě už taky není problém si vyrobit, takže ten tady uděláme. A potřebuju teda stone a co to tam bylo, to druhý iron, takže to máme taky naštěstí teď docela dost. Tak vyrobíme to plus minus 16 krát, to by mohlo stačit, takže takhle a takhle. Máme teda nějaký stoningoty, paráda. Budu potřebovat, já budu potřebovat 16 jenom na ty gíry, takže budu potřebovat ještě další dva. Joj, sir stone ještě budu potřebovat, a ten se dělá jak tady? Ze stoneu v krusy, jo, jo, aha. Tch, to je trošku složitější s čím jsem počítal. Každopádně potřebovat to bude stejně jako, no, takže to bude muset hol podstoupit. E, máme tady nějaký prázdno, nějakou prázdnou krusiblu, nemáme, každopádně s tobe můžu vzít teda lávu. když do tebe hodím stone, tak by to mělo začít dělat, jo, seared stone. A kolik toho budeme potřebovat? E, to bylo tady. Půl staku, e, půl staku, e, půl toho, e, půl bucketu. E, no to tam moc není z jednoho stoneu, očividně. Máme 50, takže to je 10. Takže ještě 9 stoneů tam budu muset hodit, no to abych si mohl vyrobit teda jeden ten. E, jeden jeden ten generátor, respektive tady ten stone casing, jo, ten budeme potřebovat dokonce i na více věcí, ajajaj, aj, aj. Autohammer ten by se hodil, autosivka by se hodila, no, ta by se hodně hodila, to by nebyla špatná, každopádně to potřebujeme netherite scrap, a ten padá teda až e, z emeraldového meše, potom z nedreku, takže na to se budeme prvně potřebovat e, dostat do nedru. Do na Emeraldový meš já se teda pokusím, pokusím farmit za kamerou ten kompresovaný, grevel uh, kompresovaný gravel přes, přes diamantovou mešku, aby, abych to teda získal. Uh, Naručím za to, že to teda získám, protože když spůl tak mi padl jenom jeden Emerald, což nevím, jestli jsem měl nebo neměl štěstí, spíš bych řekl, že neměl. Myslím, že tam bylo celá 8 šance na drop toho emeraldu a vlastně sice je to z devíti, ale co jsem si četl, tak myslím to dává jenom sedm těch jakoby, no jak bych to řekl, no, dávám to drop jenom za sedmi těch bloků z těch devíti, uh, tak bych měl teoreticky 5 6 šanci na drop z každýho a měl jsem to 32, takže mi měli padnout prakticky 2, no, takže jsem spíš neměl štěstí, než měl. Ale uh, a to se nedá nic dělat, že jo. Zkusím, zkusím, získat aspoň těch 8 emeraldů, protože jakmile získám těch 8, vyrobím si tu emeraldovou mešku, tak pak už ty emeraldy budou padat vodost rychleji, protože tam bylo pak ještě 1,6, myslím, navíc, takže 2,4 dohromady, takže to by pak mělo padat už poměrně v hojném počtu. Tak už tady máme dokonce i nějaký vít, takže z toho bych si teoreticky mohl vyrobit už nějaký ty slime -boly. takže jestli pamatuju, dobře, tak tady v tom, v, no buď to v Millstoneu, ale ten my nemáme, takže v Crashing Wheelech z toho dostaneme teda Wheat Flower, což je mouka. To tady předěláme potom vodou do těsta a to pak můžeme teda upíst do toho, do chleba, což taky asi není špatný, tady s karotkou to je docela dobrý jídlo, koné, že ne? Tady s jablíčkem, no jde to se asi taky potom podívám, tady vypadá, že jsou docela dobrý a poměrně jednoduchý jídla. Buď to se dá teda přepálit do toho, do chleba, ale nás zajímá hlavně tohle, kde vlastně můžeme udělat, jo to, to, nás bude taky zajímat, protože to budeme potřebovat, potřebovat na to, na dorty myslím, nebo na dorty jasně, a to pak budeme potřebovat, až se budeme chtít dostávat právě do jiných dimenzí, ale na to až se, až podíváme se až příště. Ale kde byly ty slamboly sakra, nebo něco takového, nebo to bylo přímo to těsto, to nebylo to těsto. Podíváme na dou ještě jednou. Počkej, já se podívám teda na slambo. Uh, jo, jasně, tady slime, lime die. Takže budeme potřebovat nějaký boon meal na trávě. Dobrý, no, takže to bychom si mohli teda příští epizodu, příští epizodu už udělat a postavit si tu mob trapku pořádně už. Uh, nevím teda, jestli na něco je úplně potřeba, já jsem se nekoukal přímě. Uh, ale, ale určitě jo. A ona se nikdy nestratí, že aspoň získávání XP a podobně. Máme tady šest vajíček, to ani, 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 vyhazovat nebudu, protože to pak budu potřebovat na ty dorty. Když to pak nezískám na poslední chvíli, tak si je radši nechám. Aspoň máme do zásoby. Kolik už máme těch coinů? Se ještě podívám. Už máme přes tak, bychom si mohli něco koupit, co? Podíváme se, market. Kolik stojí tady to na to lítání? To stojí dva taky a ještě nějaká blbost k tomu. Ship charm. k čemu je ship charm? Napíše mi to? Ne, ne, napíše mi to, k čemu je ship charm. Holding charm. Hmm. A nebo pak tady teda na různý, na různý, moby. ty teď, teď asi úplně potřeba. Nebo je tady slime teda za 8, co jsem se už koukal, a to mi přijde docela zbytečný, když to můžeme získat takhle přes ten, výt. Uh, přes ten vid. No nic, to by bylo všechno pro tohle video. Já moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak na něj nezapomeňte hodit like, pokud ne, dislike a pokud jste no nový, tak taky nezapomeňte odběr, zapnout si notifikace, ať vám moc těžší, že upload. Takže, já jsem Metro. a doufám, že se vám vaše videa. Ča, čau, čau.